Tak jo. Další týden. A hádejte co? Oh, vy nevíte. Ještě jsem tenhle týden nevydal ani jednu Reddit reakci. A jinak se to zprovit. Takže dneska se podíváme na creepy design. Dívat se na paní, jak v supermarketu se snaží vypsat water nebo vodu, aby ji mohla namarkovat, je opravdu frustrující. Oh, ne, počkat, Ačko, ABC. DE, a jo, takhle to je rozdíl. Když tam nemají normální klávesnici, jako delay. Takže, water, to je V, A, T, E. Já nemůžu ani najít. Jo, tady je R. Na tomhle bych opravdu nechtěl dělat. Jako asi se na to zvyknete, ale nechcete. Varování, nebezpečí. Vyrobeno v Chile. O, ne, to je trošičku kapičku nevhodný, ale OK. Tady na tuhle branku potřebujete kartu, abyste se dostali dovnitř. Ale, hádejte, co můžete udělat. Oh. Ale já ani nechci vědět, kolik to stálo. Já reálně nechci vědět, kolik tohle stálo, aby tohle udělali. Nebo to prostě můžete přelíst. Proboha, proč? Tenhle graf v mojí škole. OK, hamburger 17%, PBJ má 4% a ten graf. On je úplně mimo. Pizza má 56% a nejmenší. Já se na tohle dívat nebudu. Salát 1% a má nejvíc. Nikdo nechce salát, přestaň toho dávat tak dopředu. Tohle někdo prodává na eBay. OK, to je hodně heavy Photoshop. Počkat, a jako jak to tam přesně mám přidělat? Já to nechápu. Já chápu, že to je jako držák na pánvičky, ale to jako mám přidrouvat na tohle a na tohle, že to je hrozný. Mně se líbí, že tohle dostala práce třeba na 10 minut a oni prostě z práce na 10 minut prostě udělali práci na 30 vteřin, že prostě za každou cenu nechtěli tam udělat vůbec nic. Dobrá, tak co máme tady? Obě dvě strany. Oh, tak to je creepy! Tak to je extrémně creepy, ne! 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 Oh, to je... Já o tohle furt přemýšlím, jak tohle funguje jako v reálném životě. Jak tohle funguje v reálném životě. A vy si můžete rádi podat ruce u toho, to je tak romantické. To je tak romantické. Podívejte si, představte si, že jste na veřejném záchodě, jo, nějakým. A prostě máte sdílený toaletní papír. To je fakt jako doslova poslední věc, co by jsem asi chtěl ve svém životě. Já bych asi... A ještě placený určitě ten záchod, ká kombinace do toho. Málem jsem si zlomil svoji nohu. To je dobrý clickbait, co? To je clickbait aspoň. Já se, vy to nechápete, tohle je clickbait. Takhle se dělají clickbaity. Já jako rozhodně žádný mistr clickbaitu. Já vůbec nevím, o čem se mluví. Moje kočka mě právě teďka zabarikádovala v koupelně tím, že otevřela šuplík. A jo, tady! Oni jsou průhledný ty dveře totiž. Takže oni to teďka neotevřou. Já nevím, jestli to chápete, ale on bude si muset vylobit šuplík, nebo on se bude. Já ani nevím. Jako to je celkem blbá situace. Upřímně nevím, co bych chtěl. To je takový to, že nechcete spáchat žádný škody na svém bytě nebo baráku, ale nemáte moc za výběr. Kdyby vůbec udělal takovýhle design, jako sama od sebe. Captain Marvel, co se ti pro boha stalo? No, co se ti stalo, že vypadáš úplně normálně. O ne! O ne! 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 Takový ten moment Photoshop vs. reálný život. Ježišmarja, tohle je tak strašně pravdivý. To je fakt jako Photoshop vs. reálný život, jo. Instagram vs. realita. To je tak dokonalý tohle. O, ty jsi tak hnusná. To je, já nevím, co k tohle mám říct. Jo, prosím tě. To je fakt, to je jako katastrofa tohle. Dej si nějaký make-up na sebe. Hledal jsem svůj pokoj 5 minut, protože jsem měl 606. A šel jsem doleva. What? Když vlevo je 606 až 621, ne? A vpravo je 601 až 607. Oh, není. Počkej, what? Takže tady, aha. Tohle je 606 až... Tak to je hrozný. Proboha, kdo by udělal takovýhle design. To absolutně nedává smysl tohle. Takhle vypadá moje toaleta. To je divný. To je fakt jako... Já věřím, že je čistá, ok, jo, když ty skvrny tady dole, nevím od čeho jsou, ale možná to ani nechci vědět. Můj výtah na auto v práci, ok. Dobrý, to vypadá úplně normálně. Tak jo. Ježiš, tak to ne. Ale mají to vypočítaný. Mají to vypočítaný. Akorát teďka možná přijdete o prst, když se nedíváte. Tohle si můžete koupit za 2850 dolarů. To je lidi, to je Gucci sukně pro chlapy. Nebo já reálně nevím. Líbí se mi, že vám to aspoň zakryje trochu bradavky. Já lidi, jestli mě to někdo koupil, tak já bych to nenosil bych to. Já nevím. Mě by zajímalo, do jaký jako životní situace se musíte dostat, abyste si koupili tohle za 3000 dolarů. Jo, to je 70 tisíc. Jako proč ne, jo? Chcete mít fůj, jako bude to originální minimálně. Zaručuju vám, když půjdete na ulici, tak se vás každý bude všímat, protože tohle určitě není jako. Tohle není vaše typické tričko za 300 ze supermarketu, jo. Tyhle ponožky. Stojí 70 dolarů, což je 1500 korun, a je to dvůj tomu, že jsou kovový. Že mají kovový vlákna v sobě a vypadají leskle. Ale když se na ně jako podíváte, tak to spíš působí, já chápu, že to má mít metalický vzhled, ale když se na to díváte, tak to působí jako špinavá ponožka. Za 1500 korun. Ponožky za 1500. Jsem rád, že žijeme v téhle době. Každý wrapper má 3 menší wrappery a do toho ještě tam máte na 3x zabalené. A tak to je normální. Nejsem si jistý, jestli takhle fungují
kosti, what? Tak jo, tady máme takhle normální kost, jasný, že to máte. A tady máte skříženou kost, špatně, špatná skřížená kost. Takhle to nefunguje. Tahle restaurace vynechala nejdůležitější ingredience do svého burgeru. Tak jo, co tady vynechala? Tady máme pečivo, máme tady sýr, máme tady rajčata a ještě k tomu salát a do toho tady máme jejich tajnou omáčku. A to zrovna burger. Vidí, já jsem vegan, já jsem vám to zapomněl říct, OK. Takže já tenhle burger bych asi nejspíš stejně nemohl, i kdybych byl vegan bez masa. Já maso nemám rád, já jsem rád, že tam to maso nebude. Jako na fotce může být, jo, já se to můžu představit, ale nebudu ho jíst. Tohle nejsou dveře, ale tohle je pevný okno, co je jen tak tam přidělaný. What? Jasný, takže když tam kdykoliv jdete na chodbu, tak vidíte na toho týpka. To je tak divný. Já bych jako jsem rád, že jsem doma a mám tady svůj klid, protože tady bych určitě nechtěl být. Představte si, že pokud jdete kdokoliv tady přes tu komoru, což předpokládám, že jsou to nějaký kanceláře, tam furt někdo bude chodit. Tak na vás vidí, jak tam jste na počítači a děláte věci. To je taková ta kontrola, no. Ještě váš šéf tam přijde, to bude skvělý. Tohle balení chleba vypadá, jako kdyby ten chleb byl zhnilej. A fuj, jako jo, no, ale on není, on je v pohodě, on tam akorát. Proč by tam někdo dával vzal, kdyby tam byl třeba bílý, nebo já ne, když bílý, tam by se nehodil mít nic, tam prostě chcete mít buď průhledný, alebo nějaký pevný, neprůhledný, velký potisk, ne tohle. Tohle je fakt to nejhorší, co můžete udělat. Kdo proba, kdo tohle, kdo si myslí, že tohle je dobrý nápad. Pronásledujte tyhle zelené stopy. OK, dobře, tak, fajn, co s tam bohu, ježiš, já se těším, to jsem fakt zjistil, co z toho bude. No, dobrá, pronásledujeme dál. Stále ještě pronásledujeme. Okay. Do zdi, přesně tak, naraž do zdi. O ne, tady hlava, Captain Marvel, to je moje láska, nechte ji na pokoji, OK. I bez make-upu vypadá dobře. Wow, to je fakt krutá taška. O, počkej. Text sample, ne. On se zvládl, to je nějaká taková ta z Číny, kterou na to si máte napsat, co chcete, ale... Nebo z nějaký velký, nemůžu si to být z Číny, z nějaký velký fabriky, kde máte napsat nějaký text. A mám pocit, že tenhle člověk prostě, který se to objednával, tak to úplně nevyplnil. Může mi tohle někdo vysvětlit? Já nechápu, co na tom nechápeš, prostě tam máš bílý pruhy, nemůžu tam být bílý pruhy. Máš něco proti bílým pruhám? Tohle je kovová slámka, která má zachraňovat mořské... nevím, cokoliv, co žije v moři, abyste neplýtvali plastem a je zabalena v plastu. Takže úplně kompletně cokoliv, co ta slámka měla splnit, tak teďka nesplnila. Fakeový psací stroj, který mu chybí polovina abecedy. What? A jo, už to vidím. Tam chybí teda celkem dost toho, OK? Ale jsem rád, že to někdo prodává za 300 korun, 400. Tyhle čínský hůlky v nějaký sushi restauraci. Sample text. Mám pocit, že tady někdo zapomněl vyplnit, co tam chce napsat. Nejsem si úplně jistý, ale mám pocit, že tady máme. Od kdy se sakra tyhle věci dějou? To je skvělý, to je fakt skvělý. Uklidňovací kůže, kterou si máte dát na obličej a má vás to rozplynout, vyrelaxovat. A teď, oh, já nevím, jestli se cítím relaxovaný, mám pocit, že moc ne. Pomoc. Nevím, jestli tady tohle člověka chci vidět potom, co se dá relaxační skin. Jako pro vozíčkáře. Nejsem si úplně jistý, OK? Možná to trošičku strmí, jenom kapičku, ale ne, no, bude to v pohodě, jo. Tohle je bankomat v Egyptu, OK. Mě celkem zajímá, jak to vypadá. Tak jo. No tak tam musíte dát ruku, ne? Já to chápu. Náhodou. Takový to. Vem si svoje prachy, vem si svoje drobný plebe. Ještě ti to hodí na země jakýmu čoklovi. To je skvělý. To je pořádný disrespekt. To je, aby ses jako fakt cítil úplně brutálně špatně ze svého života tohle. To je jako, to je pak poslední taková ta, taky to kopnutí. Já fakt nevím, co se o tom nemám myslet. To hrozně. Já mám myslím, že v Americe ty bankomaty fungují stejně, nebo na podobným principu. Já jsem fakt rád, že máme bankomaty, jaký máme v Česku, protože tohle je hrozný. Taky to make it rain. To vyhodí, proboha. Oh, ty to musíš sbírat ze země. Aspoň buďte rádi, že vám to nevyhodí kartu takhle. Tyhle fejkový okna. krásný. Hele, myslím si, že to přidává tak 5+ na estetiku, OK? Rozhodně se nic špatného a nezákonného neděje nahoře na půdě, rozhodně ne, když to takhle je zablokovaný. R jako rhino, T jako tigr, X jako exciting panda. Už tam prostě dali P jako panda. Šel jsem hodit svoje děcko na dětského zubaře a tohle měli v čekárně. Aha. Jo, hele. Jak bych to řekl? Ne. Myslím si, že to rozhodně jedna z nejdivnějších věcí, co jsem dneska viděl a rozhodně bych to už nechtěl vidět znovu. Kdo se tady také dívá na hru? What? Počkej, to je vlak, který jede uprostřed zápasu. Můžete vysvětlit, jak tady tohle jako funguje v reálném životě? Tohle je editnutý. To je reálný? To nemůže být reálný tohle. To je fakt reálný. To je fakt reálný. Ale to je ne, to je nějaký prank. To je nějaký prank. Já si myslím, že to jako tam zase nehrajou žádný seriózní zápasy, OK? Každopádně je to vtipný, představte si, že se díváte nahoru a teďka tohle na vás pěkně, vás to nahodí tím kouřem.
To bych asi se cítil úplně dobře. Jo, tady máte jako nejhorší fotbalový. Já tenhle celkem krutej. Jako pravda, že vám to asi může spadnout do vody, což není úplně vhodné, ale jo, jinak jako v pohodě. Tenhle prodejný adaptér. Jo, tady má takový pěti adaptér. Rozhodně není žádný plýtvání plastu. Pff, kdo to sakra, co říká plast? Jako já vůbec nevím, o čem mluvíte. Rozhodně neplýtváme plastem, kde můžeme. Každopádně lidi, tohle nemě bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám to nelíbilo, nebo jestli byste chtěli jít víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na kanál. Budu to moc vážit, každopádně ještě díky a budu se opět těšit vašeho videa. Tady zatím čau.